Ahoj přátelé, já vás zdravím, jdeme se podívat na úplněk, na to, co jednotlivým znamením úplněk přinese, protože my už jsme si na HeroHero dělali i rozbor, co se v nás zlomí skrze slunovrat, který je 20. června. Dělali jsme si i takový rozbor, my si každý den rozebíráme skrze prostě všechny možné energie toho dne s pomocí tyrolského kruhu, životních čísel a podobně, takže to všechno si připravujeme, vložíme na to karty. Takže kdo máte zájem, tak na HeroHero vlastně za jednotné členství 5 euro, nějakých 128 korun to vychází, myslím si, tak tam vlastně jsou k dispozici veškeré kurzy, veškeré podklady, vlastně to, co nám na YouTube zatrhli, nebo respektive, co byl i problém jinde, tak vlastně tady máme všechno k dispozici, ještě navíc je to rozdělené do sekcí, je tam možnost prostě krásné komunikace, výkladů, hlasových nahrávek, prostě je tam všechno, takže za měsíční poplatek máte přístup naprosto ke všemu, co jsem kdy dělala, kam jsem jezdila, plus je tam jako bonus možnost jednou měsíčně nějaký výklad, nebo prostě kdykoliv, jakýkoliv dotaz samozřejmě. Takže to tam je. Odkaz bude pod videem. Tak, každopádně slunovrat, to jsme si tam pro jednotlivá znamení řekli, bylo to dost zajímavé, co se v ten den zlomí, protože je to opravdu období plodnosti, lásky. On je ten úplněk, vlastně, který bude mít vliv čísla 9, ještě vlastně dle tyrolského kruhu pomocí vlastně energií, vlastně povahy toho dne v nás bude vřít neuvěřitelná netrpělivost na to, co si přejeme udělat a jaký máme touhy, protože ta touha bude velice široké, velice silné téma ten den, vůbec ten úplněk toho 22. tu sobotu. A navíc nám tam vyšly i karty strach a sebeláska, takže opravdu takový to projevit se, udělat něco pro sebe. Bude to hodně silný den. Vůbec i celý tento týden je dosti silný a zase vás víc píše, co se to děje, co to je za zmatky, proč tam jsou takový zvraty, ale všechno do konce června, všechno do konce júna se vyřeší a opravdu téma, co nás nezabije, to nás posílí. Takže já začnu kozorohem a jdeme se podívat na to, co nám úplně v kozorohu 22.6. V den s číslem 9, kdo se ten den narodí, bude mít životní číslo 18/9, tudíž to bude, nebo kdo máte 18/9 vlastně životní číslo, tak je to velmi silné číslo na disciplínu, samostatnost, na sklize, na hojnost v životě. Tak, já jsem přestala míchat, mám andělskou svíčku a budu tahat pouze jednu kartičku pro každé znamení a vlastně téma toho úplňku je destrukce. Jo, já už jsem se od pondělka tak jako zbouzela s tím, že připravím něco k tomu slunovratu, že tam přichází zlomy a opravdu jsem se chtěla podívat na to, co se v nás zlomí skrze ten slunovrat, takže na HeroHero to už máte, tak víte. A teď i ten úplněk, co nám přinese a je tady věž, je tady opravdu vysvobození z nějakého vězení, které jsme si sami uplácali. Někdy to není na první pohled zřejmé, někdy prostě člověk řekne, není řešení, nemůžu to jinak udělat, tak opravdu ten úplněk nám ukáže, že lze všechno udělat, že je řešení, byť to může bolet. Takže destrukce a zlom bude téma toho sobotního úplňku. Tak a jdeme na kozorohy, začínáme zase klasicky kozorohem, pak bude vodnář, ryba a tak dále. Jdeme na to. Milý kozorohu, tebe čeká oslava, vítání. Já mám pocit, že vyšly krásné karty u tebe i kozorštěnky právě na ten slunovrat, na to, co se v ten den zlomí. Takže tady se nám to potvrzuje i na úplně, že vlastně to, co se zlomí, to ten průlom, takový to uf, jako no konečně, já děkuji ti vesmíre, já bych nebyla schopná to sama udělat. Tak přesně tohle bude téma od toho sobotního úplňku. Vítání, radost, láska, otevřená náruč, prostě energie. Takže kozorohu, tohle se ti bude dít od sobotního úplňku. Tak, čtyřka holí, čtyřka energie. Jdeme na vodnáře. Tak, vodnáři, nechtělo se to na mě. A tady máme kartu. A vodnáři, máte tady páže mincí, takže v kombinaci s destrukcí najednou objevíte, že vlastně to, co skončilo, co se vám rozbilo, co schořelo, co jste ztratili, co už nemůžete dělat dál, nebo takový to, aha, já jsem zase věřila někomu, komu jsem neměla, tak vám to přináší sklizeň, protože páže mincí je nabídka, příležitost, seznámení, zúročení, prostě skvělá energie, bude úplně v kozorohu a mince, nebo kotouče, nebo disky země, prostě jsou téma vyloženě toho úplňku. Takže tak, jdeme na rybičky.
Rybky zlaté, tady to bylo rychlý, rybičky, my pokračujeme v pážetech. Páže holí, páže energie, tahle karta se jmenuje život. Takže cokoliv se vám vlastně zbortí, tak vy objevíte, že vlastně váš život a ta rozbitá situace, nebo ten zlom, ta ztráta, to, co se přihodilo v posledních dnech, nebo co se bude dít tento týden, tak vlastně zjistíte, že jako tyjo, ono jde vlastně všechno, ono jde všechno. Já jsem se sama nebo sám uzavřel do něčeho, co nefunguje. Takže páže holí je život sám o sobě a řešení, prostě způsob života, prostě si ten způsob najdu, prostě oni jsou, takže zlom vám přinese životní energii a chuť zkoumat, jak lze věci vyřešit. Beránku. Beránek má velekněze. Velekněz je volnost, svoboda, soulad s přírodou, se zemí, uvolnění, destrukce. Myslím si, že tam se to bude týkat spíš těch vlivů těch jiných lidí, než toho, co vlastníte, co máte. A vyloženě se v něčem osamostatníte. Velekněz je prostě človíček, který se rád učí, vzdělává, který přijímá výzvy. Je to karta z Velké arkány, symbol čísla 5. Prostě je tam neuvěřitelný neuvěřitelné vyrovnání, jo, soulad se vším, co se v našem životě děje. Chuť se učit, chuť se vzdělávat, takže vlastně to, co se vám vlastně v životě rozbije, co ten úplněk přinese a rozbije, tak vám to otevře přesně tohle téma. Když se na tu kartu podíváte, tak je tam takový to, já všechno ovládám, zvládám, líbí se mi to a jdu prostě žít. Ještě víc ostatním ukážete, jak dokážete být samostatná a velmi nabitá energetická jednotka. Bíci. Jejda. A víci tady mají královnu holí, takže vy vlastně ta destrukce vám otevře možnosti, jak se víc dostat mezi lidi, aby o vás bylo vidět, slyšet, aby se o vás lidi dozvěděli, co umíte, co vyrábíte, co děláte. Takže to vysvobození vám přinese nové kontakty, zábavu a vlastně se dostanete tam, kam jste dříve nemohli. Může to být skrze vztahy, nebo že vám nevyšla nějaká prostě škola, tak přijde jiná. Prostě královna holí. Zase je potřeba si uvědomit, že hole jsou život, energie, životní energie. A král a královna holí jsou už taková ta důstojnost, taková ta dospělost toho, jako wow, dík, já vlastně můžu všechno. A vlastně skrze tuhle tu energie tam zábava. Budete mít i dobrý odhad na lidi, protože královna holí pomáhá i velice s nadhledem od sebe odhánět i negativní energie, protože prostě král a královna holí se chtějí bavit, chtějí prostě mít všechno rychle vyřešený, chtějí být prostě vidět, bavit se, prostě užít si život na plný pecky. Tudíž tahle ta karta nedává možnost, aby se u vás vyskytovala nějaká plačka nebo někdo, kdo si neustále stěžuje nebo kdo neplní své sliby. Takže to vám přinese úplně k bíčci. Jdeme na blížence. Tak. Blíženci mě taky zajímavý, protože mám blížence v ascendentu, tudíž jako téma blíženců je pro mě hodně, hodně zajímavé. Takže blíženci, úplněk v kozorohu vlastně po té destrukci vám přinese sklidnění, takže vlastně ať se to týká úrazu, nějaké negativní zprávy, prostě to, co se jakože posejří, tak vám najednou přinese takový ten vnitřní klid, že jste rádi, že tahle ta věc skončila, že ta vyšší moc zasáhla a v tuto chvíli přichází mír, klid, zlepšení léčby, zlepšení jakéhokoliv procesu, vztahu, prostě takové to urovnání, jo, že vlastně za sebou zanecháváte vlastně to, nebo nechcete prostě řešit, co vám nic nepřináší, jste rádi, že je to venku a tím, že jsem blíženci, jste tam dvě osobnosti, je tam ta energie těch komunikací, nebo teda těch informací, pardon, tak vyloženě tu dvojku mečů i mám takový to, tak já se nejprve nechám v hlavě srovnat ty myšlenky, nejprve to nechám dosednout, dopadnout, ten chaos, což je dobře, a podle toho pak budu řešit dál, že se i hned nepustíte jakože do něčeho novýho, ale že to necháte doznít, abyste si sami udělali tu analýzu, kterou vy jako blíženci, nebo kdo máme ascendenta blížencích, prostě potřebujeme, že tak necháme to dohrát a takový to, no já ještě počkám, než začnu s něčím jiným, nebo když začnu jinak, protože potřebuji vědět, co v tom chaosu zůstalo ještě v pořádku a co s čím se opravdu můžu rozloučit. Tak, jdeme na ráčky, ráčci, ráčci, tak, já to vždycky šmrdlám na tou svíčkou. Ráčci, tak ještě jednou.
Ráčci mají krásnou kartu s číslem 14, takže po té destrukci, která se stane, po tom šoku, najednou přichází čas a prostor pro nové. Karta s číslem 14 je umění, talent, kreativita, karta mírnosti, má spoustu různých názvů, když se podíváte do svých tarotových karet. Takže tato karta vám přináší možnost něco ukázat. Jo, je to karta tance, umění, kreativity, vy si to přeberte na své věci, na své koníčky nebo na svoji práci, kterou děláte, co vyrábíte, kde tvoříte. Cokoliv prostě vy děláte a co vás baví. Je to volný čas, tato karta je volný čas, kreativita a vyloženě takový to tak a já vlastně můžu dělat i to, co dělá dalších 10 lidí, protože prostě můžu, protože jsem originál. Jo, takže to je možná pro vás, pro ráčky poselství, že vlastně to, co se vám rozbilo, tak vy můžete začít jinak a jinde a třeba s někým jiným. Ať už se to týká čehokoliv, co se rozbouralo. Prostě karta kreativity, mírnosti je takový to, baví mě žít a vlastně to, co mi nešlo tady s těma, co tady vyskákali z té věže, tak to udělám sama nebo s někým jiným. Vztahy, láska, práce, koníčky, cokoliv. Tak, jdeme na lva. Lvíčci, tak, tady se nám krásně vytáhli, tak, osmička mečů. Díky destrukci si lvy uvědomí, o koho se starali, komu pomáhali, do čeho se nechali uvázat. Osmička mečů jsou karty závazku, je to karta vměšování, je to prostě něco, do čeho jsme se sami zamotali, do čeho prostě jsme se sami dostali a přitom vlastně to bylo dobrovolný. My sami jsme ze sebe nechali udělat možná tajtrlíky. Takže úplně k lvům, nebo kdo máte ascendent ve lvu, přinese vysvobození. Vlastně takový to zásadní uvědomění, o koho se ještě máte starat, čemu ještě věnovat pozornost, nebo třeba co ještě platit, co se týče různých hypoték, úvěrů, nebo co můžete vlastně už zrušit, nebo na někoho přepsat, ať už je to třeba po rozvodu, dědictví a tak dále. Takže tady milí lvy by si skrze ten úplně, který právě v tom kozoruhu nás staví na pevnou půdu, tak by si měli uvědomit a možná se zaměřit na materiální svět, kam jdou jejich prostředky, ať už dobrovolně nebo nedobrovolně, a vyloženě, nebo i o tu péči, o tu energii dávanou lidem, protože ty meče jsou myšlenky. Takže se snažte ty myšlenky, já bych to řekla, prostě utlumit a opravdu se zaměřit na ten hmotný svět, i na to, jak se cítíte při nějaké situaci, právě kde pracujete, kde máte ještě smlouvu, jestli je to smlouva, že jo, neurčito, neurčito a tak dále. Takže zaměřit se na závazky. Přijde tam průlom v tom, co vlastně ještě jako vás má poutat a co ne, anebo do čeho se chcete ještě pustit. Tak jdeme na panenky. Tak, panenky jednoznačně díky destrukci na všechno se podívají, nebo na všechno se podívají z jiného úhlu. Karta Vyselce je záchrana. Tahle karta je velmi, velmi krásně vnímána jako zásah vesmíru, kdy nás vlastně, kdy nám třeba něco nevíde, něco nám na nějakou dobu zamítnou, nebo řeknete, ty, to je drahý, to přece nemůžu. Tak ten Vyselec je taková ta vesmírná zastávka právě proto, aby jsme něco přepočítali, překontrolovali, dali někomu druhou šanci, nebo nezačali hned někde nebo s někým spolupracovat. Protože na první pohled to je úplně jiné než na ten druhý a nebo na třetí. Takže Vyselec je jiný úhel pohledu a vlastně díky té destrukci začnete jinak vnímat lidi, věci, situace okolo vás. Takže vlastně já bych tady řekla, že to je změna osobnosti. Tady bych to neviděla jakože na destrukci, která by vás nějakým způsobem ohrozila na zdraví nebo materiálním světě, vůbec ne. Já bych řekla, že díky těm okolnostem, tomu zvratu, té bouřce, tomu rozbití něčeho, začnete být jiným člověkem, vlastně lepším pro sebe, protože řeknete, jo, teď já jsem vlastně tyhle věci vždycky přehlížela, vůbec jako jsem nevěnovala pozornost nějakému tématu, jo, takže pro vás to bude zase vyloupnutí se z té skořápky toho, jak jste se narodili, vlastně jste o kus blíž nalezení jádra sami sebe, tak to je krásný a hlavně, že jo, kozoroh, zemské znamení, vy pany, takže bude to vyloženě zase vylepšení vašeho perfektního já. Tak, jdeme na váhy. Váhy. Tak, milé váhy. A destrukce. Tak já chápu, že jste, jak to mám říct, prostě diplomati, že chcete, aby bylo všechno v pořádku, ale jednoznačně potřebujete malililičkatou lekci, takže ta destrukce vám přinese probuzení. Pětka poháru je zklamání blízkého člověka. Je to takový to, já už jsem ti dala třetí, pátou, desátou šanci a zase může se to týkat dětí, rodičů, prarodičů, přátel, práce, možností práce, finanční pomoc, nebo že jste
si mysleli, že něco nějakýma financema doplatíte, vyřešíte, a tak to není. Prostě tady je vidět, že nemáte spoléhat na to, co vám řekne druhý, ale máte jednat sami za sebe, bez ohledu na to, jestli se to líbí Pepíkovi, Blažence, já nevím komu, sousedovi. Prostě ta destrukce vám přinese, ještě po té destrukci přijde další ňavka, kdy vlastně v té vaší pomoci nebo vašemu kroku zjistíte, že to stejně nikam nevede. Takže pro vás bude úplně v kozorohu stabilita, postavit se na zem, jo, je ta sebeláska, ale strach se projevit, strach, že vlastně díky tomu, že když nikomu nevyhovíte nebo neudržíte něco, co máte s někým ve spolupráci, že ten člověk se s vámi rozkmotří, rozejde, tak on to udělá stejně, jo, takže vyloženě i ty karty, co nám vyšly, vlastně ten strach a sebeláska na ten den, co jsme si dělali rozbory, tam přišla ke mně Cecilka, viď, tak no jo, jdeš mi pomáhat. Tak vyloženě tady je vidět, že vy potřebujete trošku větší nakopnutí, abyste věci dělali za sebe a podle sebe, a ne, aby to vyhovovalo byť dvou nebo jednomu člověku okolo vás. Ale taky lekce. Ale dobrá lekce. Žádná tragédie, ale pro vás takový to já vím, já jsem to po pátý potřebovala vědět a slyšet a zažít. Tak, jdeme na štíry. Štíři, štíři. A karta smrt, tak pro vás, pro štíry, to bude definitivní, vy se s ničím nechcete crcat vůbec, takže po té destrukci vy krásně všechno pohřbíte, karta smrti, takový to pohřbívám, děkuju, nashledanou, jede se dál, ať už se to týká nějaké operace, nebo jo, že prostě nějaký ten zákrok, nebo prostě výpověď, destrukce, něco nevyšlo, něco skončilo, rozchod, pro vás to bude takový jo. Bude to rychlý, protože vy nemáte rádi. Vy jste si sami vědomi toho, že potom nějaký hysterčení a výčitky a podobně vám nesluší. Jo? Ať už jste štír hlavní znamení nebo štír v ascendentu, takže pro vás vyloženě ta destrukce, ten zlom, který úplně přinese, bude takový to děkuju a já jedu. Prostě pohřbívám, co se stalo, protože víte, že tahat se sebou hovna, pardon, a koule na noze vám nesluší, je to zátěž. Vy se potřebujete cítit prostě nad věcí. Ano, už k sobě nikdy nikoho a nic z té minulosti nepustíte, kdyby to někdo zkoušel, tak ho dokážete pěkně pokousat, poštípat, to je naprosto v pořádku, prostě jede se dál. Pro vás lekce ukázková a my vám ostatní můžeme tiše závidět. Tak a jdeme na střelce? Jdeme na střelce, co střelcům přinese úplně, tak tahle karta mě chytila velice silně úplně za ruku. Je tady vyloženě pětka mečů, milí střelci, skrze destrukci, budete to mít podobně, a teď nevím, kudy to je, jo, váhám, tam vyšla ta pětka pohárů, tak vy střelci to budete mít podobný, protože vám tady vyšla pětka mečů. Vy zbytečně jste o něco usilovali, zbytečně jste něco zachraňovali, drželi při životě. Ne. Vyloženě, pokud je vám vaše zdraví milé, vaše problémy, možná se vám zhoršuje imunita. Imunita, prostě alergie, různý už jen gynekologické problémy nebo u chlapů, různá prostě jakože únava, něco, prostě nemůžete se nadechnout. Je to vyloženě proto, že jste zbytečně něco drželi při životě, někomu věnovali pozornost, o něco se třeba dlouhodobě soudili, usilovali, čekali, až přijde nějaká pravda, jo, ona někdy ta pravda nepřijde, protože pravda to je sporadické slovo. Takže vyloženě po té destrukci zjistíte, v čem zbytečně jste ztráceli energii, čemu jste věnovali pozornost a možná vám třeba utekla nějaká zakázka, možná vám uteklo něco, co bylo podstatné. Vy řeknete, já jsem taková jitrnice, jo, teď vlastně kvůli tomu, že jsem čekala rok, než něco bude vyřešené, nebo půl roku, nebo než mi v té firmě, nebo než mi uznají nějakou reklamaci a tak dále a tak dále, tak vlastně se zjistili, že už jste od začátku to prostě měli vyhodit, nechat to prostě bejt a nevěnovat tomu pozornost. Takže ta destrukce vám přinese uvědomění, že varování pro příští, že vlastně když se pak o něco soudíte, hádáte, přesvědčujete, perete, snažíte se něco držet při životě, tak to vlastně vůbec nemá žádnou cenu. Takže taky cená lekce, ale já to u nás ohnivců, že jo, jsem z pozice lva, a u vás střelců nebo u beránku chápu, že prostě člověk se jako snaží a ještě nějak to dopadne a ještě to nějak vyřeším a zkusím tam trochu té síly dát. Takže prosím, ne střelci. U vás platí heslo rychle, jednoduše a svěže. Takže tohle, jakože dlouhodobě se s něčím zápasit, nebo dlouhodobě s něčím zápasit nebo řešit, vám to nesluší. Není to pro vás, jo? Takže ta destrukce vám ukáže, že opravdu, pokud to nejde svěže, rychle a jednoduše, tak to není to správné řešení. Mějte se všichni báječně, mějme se božsky všichni. Čau, čau.